Je první chorvatský kafe tohle. No, ve 3 hodiny ráno, ty vole. Dobré ráno. Zdravíme. Já znám všechny nádherný místa, ty si však můžeš být jistá tím, že ač mě z těch míst láká jista, domů se zas vrátím. Taj Mahal, New York City, domy, chrámy, mešity, přes všechny různý krásný pocity. Nejlíp je tam, nejlíp je tam, tam kde jsi ty. Krážem tam a zpět, všechny kouty, co až teď mapujou, ty znám už nazpaměť. Bombámil mě šarm Paříže, chuť housenky a lamíže. Sranda je, že jsem pak ze Filovy věže ztracel a šel na noc za mříže. To je tvoje značka. Co? To je tvoje značka, někdo chodí po silnici prasa. Tam byla kráva, ne, prase? Předtím byl prase. New York City, domy, chrámy, mešity, přes všechny různý, krásný pocity. Nejlíp je tam, nejlíp je tam, tam, kde jsi ty. Tak asi po 4 hodinách jsme se ubytovali. První koupání. Jo, s pivem. Odvážíš to ještě někdy? Uvidíme. To dneska si totiž potřebuje sušit vlasy. Jako jenom já? Tereskou, ty dvě pradleny a kuchařky tady. Jenom Tereska sedí. To tady ty těstovinky, prosím tě. Kluci vaří. Vaříme špagety bez špaget. Ano. Ale myslím si, že to bude fajn. Každopádně. Máme ty stoviny. Ale špagety jsou špagety. A ještě jedna věc. No rovnou tam vyjde jedno. Právě pro něj jdu. A dám si taky? Já myslím, že ano. Snažili se. No, uvidíme, jak se. Pojď sem s tím. Dobrý to tu. Dneska včera šla planéška. To
kluci mě už zavrli k amputaci pomalu, vůbec mi s tím nepomohli. Tak jsem pomohli, náhodou. Náhodou hledali pinzetu, sice ji nenašli, no, ale vytahovala si to nakonec nožem na chleba. Takže... Nožem na chleba jsem to vyndala. Byla velká operace. Zahrala na chirurga. No. Pacient přežil. No, ale byla jsem statečná, zvládla jsem. Ani slzička. Rychle, než mi zapadne sluníčko. No? Ne. Peťo, kde jsi ztratil? Nohu! Pravou. Wake up where the clouds are far behind.